Sestro, je opravdu zvláštní. Každý by chtěl v jeho situaci bydlet. On chce zvonici. Malou a velkou zvonici. Je to zvláštní, chtěl by, aby u zvonice byly malé děti, které by mohl vodit přes ulici. Možná, že až mu vyroste to proso, aby do něj mohl foukat, nebo co. Zvláštní cizinec. No ale hlavně dál, jak říkal, že by rád spal na ohni, že z toho má radost, když lidé ječí. Sestro, je to zvláštní cizinec. Kanada, Marty, Kanaman, Dada. Poradím mu, aby si dal třeba něco na pití, že mu to pomůže. Možná i něco k snědku by mu bodlo, že? Možná, kdyby šel, třeba kdyby šel tady do té zahradní restaurace, normálně si tam natočil vodu, řekl by, dobrý den, tady má peníze, normálně by zaplatil, jak by to bylo pro sebe, aby si čerkl jímek, protože to má potom zadarmo se slevou, kdyby si dal ještě párek, a to si párek, že jo, banány, tady máme banány zadarmo, tak vezme banán, sloupé to, a třeba to dá i chudýmu pocestního sestru, dej si sestru, banán. A to tak, kamada, labo, tam tady do ruka, tady se nemohu do hora. Ještě bych si dal něco k jídlu. K jídlu, jídlu. Jídlu! Jako... Sestro, je to opravdu divný cizinec. Někoho mi připomíná, četl jsem knížku o takovém člověku, prý kdysi někde žil podobný člověk. Jsem taky četl. Říkal, já jsem dobrák. Od kosti. Mám tu lásku v sobě, v bříšku. A všechny vymítím. Všechny vymítím. Jeden národ, jedna říše, tak to říkal. Jsem dobrák od kosti, myslím to sám dobře. Dal bych si na něj pozor. Dal bych si na něj dobrý pozor. Ano, dobrý pozor, tak. Jsou to pověry. Říká se, že člověk se bez jazyka nedomluví, není to pravda. Člověku stačí, když je trošku verbálně nadaný, navštěvuje dramatický kroužek nebo tak něco a potom rukama, nohama jde to. Mám se dobře, mám se skvěle, jsem spokojený! Idiote! Ano, správně! Já jsem anděl tvého cestování, cestování z cestování. Pět. Trubetka, který ohlašuje, ta ohlašuje můj příchod, víš? Je fatální. Ano, je fatální, že jí slyšel. Poslechni si. No, idiote, chtěl jsem říct, že jsi budý idiot. Promiň, poslouchám příchod, někdo přijde. Tak šup zpátky. Jsi úplný idiot. Ne, že nevíš žádný z cizích jazyků. Ne, to neumím. Ale domluvil jsem se báječně, vidím tady prostě v domě, bo mám přehrádku, zahrádku. Ano, tady... ano, myslíš si o tobě, že jsi pedofil, chceš zvonici a vymítit celý jich národ. Výborná domluva. Nejsem pedofil, nechtěl jsem vymítit jejich národ. Ještě se příliš moc neznáme, tak co bych vymycoval? Ano, ano, vymykáš se už tak dost, to je pravda. Ale... Ano, takového idiota jsem ještě neviděl. Ale ne, já se budu mít skvěle, já budu bydlet v domečku. Ve vězení, nebo jak jsi říkal, ty vysněl ohnivou postel, to ti možná dopředu ohnivou postel. Co bych dělal s ohnivou postel, nejsem blázen, proč bych chtěl ohnivou... Zdá se, že můj dramatický kroužek vrátí vstupné. Ne, paní učitelko, ne, ohnivá postel, ne. Co budu dělat? Nápad. Znamená to v té řeči nápad, že ano? Hmm, já to prostřelím vám. Až bude poledne. Asi opravdu jiný, já tady chtěl vás. Většího kritera jsem neviděl. A takhle. To znamená, až bude poledne, prostřelím vám hlavu. A krásně vrátil jsem osled. Můj mozek je nad slunce. Opravdu, co s tím dělá? No, dobře! Ten prst, když už neukazoval, už je jak dost potřístěn krví. Zapřísahal jsem se a už do smrti nebudu gestikulovat.